čustvo, že si objel skytličku kanálíku dalšího videa. Zase se nacházíme na mapě Henchwerland a tentokrát jdeme na prasata, minule jsme byli na husách. No a jsem tu sám, i když jsem to založil v mulťáku. A jdeme na krmítko. Doufám, že teďka hru uslyšíte líp. Jak vidíte, že jsem trochu upravil grafiku, mělo by to vypadat jako líp. Tento video bude asi trošku kratší. To jinak vám děkuju za úspěchy u minulého videa. I když jste nenapsali, co mám střílet dál. Jak jsem vám dal pod... nevím, jestli to půjde slyšet, ale možná i jo. Hudbu. Závažan. Nevím, proč mám FPS tak nízký. To hnedka kiklu, protože to nemá ani licence. Uvidíme, jestli něco bude u krmítka. Když tam bude nějaký prase, tak ho střelíme. A v další epizodě mám takovou menší challenge. Půjdeme na medvědy a na lišky. Takže proč se sem pojíte, když já vím, že ani licence nemáte. Ty vo, ty prasa to tady. Ten samec, ten z vás. V celku. Dobré. To je malý. Co? Pusy na něm, no kde jsou? V boku.
sametá. Je tady jaká ten jeden samec, co je tamhle. Mezi u nás zase za ty. Za samice. Tak pojď k nějakku. Není za 100% na plíce. A leží. Dobře, mě. Tady někde jsem mohl myslím, že skvělou, takže tady by někde měla být barva. To říkám plíce srdce. Tady ho máme. Kňolovka pěkný, jo. Bělá plíce. 64 metrů. Takový průměr nějak. Jinak já se s váma pro tady tu epizodu loučím, mějte se krásně, skládejte básně, budu za každý like, či koment, či odběr rád a u příštího videa. Zatím čus a lovu zdar.